na dvě témata. Společně se podíváme do míst lesního koupaliště a představíme si nové elektronické úřední desky. Před vstupem do nového magistrátu najdete na zdech nově umístěné elektronické panely, které v sobě ukrývají úřední desky. Přístupné jsou občanům 24 hodin denně a nahradit mají ty staré papírové. Doba jde kupředu i u nás v Liberci, takže staré úřední desky, které vlastně znají lidi bez změny posledních třeba 100 let, kdy jsou vlastně zakotveny v našem právním řádu, tak tyto staré úřední desky nahrazují úřední desky nové a digitální. Nástěnné obrazovky jsou dotykové a každý se na nich může přehledně najít právě tu informaci, kterou hledá. Můžete tematicky vyhledávat to, co vás skutečně zajímá, když to na těch starých papírových úředních deskách prostě zíráte do vitríny a nikdy nevíte, kam se máte podívat, tak tady to bude rozhodně pohodlnější. Desky jsou propojené s magistrátem. Jejich obsah je tedy vždy zaručeně aktuální, a to i přes velké množství informací. Samozřejmě na úředních deskách se zveřejňuje 1001 informace, oznámení o zahájení stavebních územních řízení, případně i nějaké exekuce, případně kácení stromů a tak dále. Je toho opravdu celá řada. Kromě úřední desky si mohou občané na obrazovkách prohlížet i webové stránky města. I na nich chce totiž Liberec tuto novou službu zpřístupnit. K dispozici by měla být brzy také aplikace v mobilu. Město se tak snaží službu poskytnout komfortně co největšímu počtu lidí. A jak se na tuto novinku dívají naši spoluobčané? My mladší občané prostě tohle určitě uvítáme a pro mě jako perfektní věc. Já už jsem to četla na internetu, že se tohle připravuje a myslím si, že to projde krok kupředu. Pro ty mladší generace to je určitě lepší. Akorát si nemyslím, že pro tu starší generaci to bude výhodný. Potřeba se s tím umět trošku zblížit a aby si to člověk dal do paměti a věděl, co s tou tabulí má dělat. Jinak je to perfektní.